Ahoj, děti! Na straně 35 jsme se již propočítali ke čtvrtému cvičení. Zadání si přečteme společně. Matýsek znázornil čísla. Dokážeš napsat, o která čísla se jedná? Já si myslím, že to není obtížné si spočítat počet desítek a přidat k tomu počet jednotek a říct si, jaké číslo je znázorněno. Pojďme si to vyzkoušet tady v tom cvičení. Tak, spočítejte počet desítek, přidejte počet jednotek. Jaké číslo bylo znázorněno? 49 další. Které číslo je znázorněno? 55. Další. Které? Vy jste to nestihli? Tak kdo to stihnul, tak mě radil 48. Tak trošku déle, abyste to stihli. Říkáte 44. Radíte mi kolik? 26. Tak výborně, jsme připraveni. No a nyní se můžete samostatně pustit do práce. Prosím, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, děkuji. Prosím, raďte mi, co mám doplňovat. Takže v prvním sloupečku první řádek, jaké číslo? Slyším 34. Dál. 42. Poslední v prvním sloupečku. Prosím? 25. Druhý sloupeček, první. 50 kolik? 8. Dál. 49 a dál poslední. 50, jo, 7. Tak ještě kontrola správnosti. Děkuji, že jste mi to hezky nadiktovali. A teď mě napadá, co kdybyste si vzali vždycky dvě čísla a vzájemně je porovnávali. Tak třeba tady dole, poslední řádek. 25, 57. Jaká porovnání můžeme sestavit? 25 je menší než 57, anebo 57 je větší než 25. Zkuste to.